Ale všem, a vítam vás u svého dalšího videa ze hry World of Tanks. Dneska tu máme můj replay s japonským osmiškovým prémiem stream tankem. Ano, další prémia, překvapivě, když je sezóna vydělávací. STA 2, desítkový meč rankingu. A nebudu tady hlavním hrdinou v této bitvě. To můžu říct, že bude jedna z našich desítkových potvor, což jako je očekávané. Každopádně já rozhodně pomůžu s udržením tohohle flanku. Jo. Kolega v tanku, který byl představen v posledním mém videu, tak očividně chce hrát trošku agro, ale já mu píšu, až to nedělá, vzhledem k tomu, že jsme tady jenom dva. A nikdo nás nekryje žádný TDčko, což jako je samozřejmě problém. Já jsem se zajel tady do tohohle křoví, abych viděl prostě to, co jim pojede. Samozřejmě jsou tady tanky, které mají hodně dobrý kamo, takže mi bude dělat problémy spotit. A jako kdyby za nás přijelo, dejme tomu jeden škorpion a jeden grill, nebo 74, tak by to bylo super, jo? A můžeme jenom čekat, kdy nás přiletí VZ, to 268, 283, Jager, 74 asi ne, Tigr, Škodovka, Radlice, STGčko. Můžeme pouze čekat, no. Vidíme, že předchozí hru z Iron Army, na které jsme velmi nedali. Vzhledem k tomu, kolik jsem dostal kreditu, očividně. Já bohužel nevím, která hra to byla, ale vy ji na šesti už nikdy neuvidíte. Byla vidět na Twitchi, kde to byl stream bez záznamu, protože hrál s buď Sabato nebo Klamvy de Profundis, prostě něco copyrightovaného. No a prostě tady čekáme, no. A kvůli tomu zrychlíme hru 4x, ať je to rychlejší. Dokonce 8x, kuňák přijíždí. Kuňák zajíždí za mě. A začínají se objevovat na středu první nepřátelské tanky. A to se nám blíží třeba půl minuty pryč. Tak, TP prototyp už svítí. Jeho blendování je očividně velmi neúspěšné. Tak, rychlé přehrávání vpřed. Ne, zatím pořád nic. A! Pozor, pardon. To jsme nalítli až moc rychle dopředu. Tak, spouští se nám znova hudba. Zajímavý. Tak, Škodovka T56. Tak, pinguju, a střílet bych, kunda. Tak tady koukám, co bych mohl, tak tady ho trekuju. Škorpion přijel za mě, OK, je tady za mnou ještě 74, i když ne, přímo za mnou. Tak, je na treku. Tak, chtěl jsem ho retreknout, nevyšlo. Škorpion se rozsvítil a zemřel. Já si říkám, ty boho, tam je 283, mám, co se mohlo rozsvítit a odpět v háji. Tak, dostávám asi do něj, tak, Kenštiga. Tak, Kunďák zabíjí 283, já mám za ní asist. Jo, prohráme, já máme 2-6 o 8000 HPček prej. Tak, dělám si double bush. Krásný high roll. Protože tohle má alfu 270, 240, 212 pene. Tak, jo, škorpion. Naštěstí mě nesvítí. Tak, Kenix Tiger, bohužel netrefa, hity 240 alfa, ale 275 pene. Což je úžasný, tak. Tak pinguji, ať střílí tady 268. Tak neodpustím si do ní taky výstřel. Hečka, ty mají 320 a 45 pene. 37, už je to jenom o 4000, protože tady jejich tanky dostaly nakoupeno. No a náš hrdina se nachází mimo náš dohled a je to 2684. Koukněte se, v jaké pozici ten chlapík na minimapě je, jo? Zabijí teďko Raupanzlera tady. A má proti sobě 1, 2, 3, 4 tanky na tom fleku. Jasně, má podporu Grilla, ale jako ten je tam kompletně v prdeli. Nicméně zabíjí devítkový francouzský těžký tank.
Má proti sobě 704, Defendra, E3, někdy tam bude ještě SU 130. Pozor, HPčka to stahujeme na vyrovnaný počet, prý dokonce, i když samozřejmě nevidíme, jak je na tom 684 naše, takže to by bylo možná dolů. STGčko tady projíždí. Pinguju ho, aby ho někdo stříhal, bohužel ho nikdo nemůže, protože samozřejmě někdo by mohl jít 268, která je v obležení. Ta dává teďko za 600 kill, takže se dokonce prý dostáváme do plusu, i když samozřejmě to nebude jisté. Já mám 1000 damage, 2300 nasvíceno, E3 zabíjí našeho grilla, avšak 2684 vypíní na 704, to je velmi dobrý. A já tady furt sedím a čekám. Tady vidíme, jak 268 skazuje stromky. 2684 vypíná i Defendra. Tak, škodovka furt se tady rozsvícuje, ale jako z toho moc nebude, jo? E3 vyjíždí a 2684 zabíjí další tank a přežívá. Velmi dobrá práce od našeho desítkového sovětského stíhače tanků. Tak já si říkám, že jestli padne STGčko, jakože očividně se o ní začal 2684 zajímat, tak bych mohl začít hrát. Tak STGčko tady se snaží hrát, TPčko absolutně špatně píkuje, dostává ranu od 2684 a naše od 268 a naše 2684 ho zabíjí. Tak tady, že bych zkusil spotovat, nicméně se rozsvícím. Si říkám, a kurva, on nějak naštěstí dává jemu. A kurva, škodovka, Artina, dobře, trefila mě jenom Artina. Stan jsem rychle healnu a odjel jsem do káku. Sem se čtvrka dává kill. Vaše jsem má mě naštěstí mý, takže nebezpečné. 2684 vybíjí jejich sučko, jinak naše 2684 existuje na pouhých 30 HPčkách, takže ten si prošel opravdu bojovým peklem. Ale ještě žije. Vedeme o 3000 HPček, o 3 tanky, takže situace už začíná vypadat zase pěkně. Tak tady si se koukám, co to asi říkám. Ne. Ne, teď jsem si řekl, musím je tak. Kunťák spotuje 268, která vzala pásy na korbu a snaží se odjet. Tak Kunťák mu dává, tak tady rychle přizastavím. Menší snapshot a posílám ho do garáže. To máš za to, že na mě střílíš. Bohužel GV Tiger P vypíná našeho hrdiného hráče 2684, který měl opravdu monstrózní hru. GVčko vypíná, ta Škorpion vypíná GVčko a pomstil našeho padlého kolegu a hrdinu. A já to tady zrychlím, hledáme Tigra 5 minut do konce bitvy. Svítím. Avšak Kenyše nestíhám. Takže dokončím jenom 1700 damagemi a 3150 asisty prý, avšak když se na to koukneme, tak tady máme výsledky, druhá třída, 3,5 nasvíceno, 11 nastříleno, jasně, není to nejlepší epic carry, co je YouTube viděl, v nejlepší pětě. Ale tady tuhle bitvu jsem vybral kvůli tomu, že jeden dobře umístěný tank, co bude spotovat, ať už light nebo medko, push právě z druhé strany, může hodně udělat, pokud má za sebou jedno, dvě TDčka, co ho budou dobře krýt. Takže když budete vidět, že ze studánky budete hrát tady takhle, že tam to bude padlý, tak se stáhněte. Budu vás nesášet, když to uděláte proti mně, ale hod se to tak dělá, no. Druhý na XP, první přirození 2684, který nastřílel 8267 damage. Hrdina bitvy, bez pochyby. Já druhý. Co se týče naší damage, tak grill 4 litry pěkně. Pak Kundiak 2,5 co nastřílel, od nich E3 skoro 7, taky výborná hra. GVčko tam zuřivě klikalo. Vezitko naštěstí dalo jenom dva klipy. Naštěstí jejich hráči byli očividně hodně špatní. No, 8 výstřelů, 6 zásahů, 5 průbojů.
S tím, že to je spíš 7-6-5, jelikož jeden náboj jsem poslal hečkem do baráku na bázi, abych ho zboural, a když tak nepřítel neměl krytí, kdyby to chtěl kepovat. Třeba půl nasvíceno, teda 1-6 na jeto, 10-minutová bitva, 4000 do posádky, no a celkem pěkných 200 000 do plusu. Rozhodně jsem se nezlobil. Tady to bylo zase, nevždy musíte být hrdinou, co dělá damage. Důležitý je taky, když je to taková blbá situace, takže si najít místo, odkud budete spotovat nepřítele, aby je vaši smeci zničili. Samozřejmě, pak tady v bitvě samozřejmě může vystát i úplně jiný hrdina, bez kterého by to byla totální prohra, ale to už k tomu patří. Tak jo, já děkuji za sledování, v Bojsku vydávám nás hned vše potřebné, Facebook, Discord, Twitch, taky mailovku 12.12.17.cz, kam můžete posílat vaše povinné replaye, nahrané na www.replays.com, já se na ní kouknu, a když je, se mi budou líbit, tak je tady zveřejním. V Bojsku nás hned taky disk, ne, mody, skillovou stránku a tak GG. Velmi, velmi důležité stránky, které se vám budou i časem hodit. No a to bude ode mne pro dnešek všechno. Děkuju moc za sledování a u dalšího videa z Vodka. Nevím, jestli ještě furt vydávám God of War, nebo už jsem ho dohrál. Jako záznamy streamu. Tuším, že by měl asi běžet snad Assassin 2. Prosím u nějaké jiné hry, zase nikdy. Aloha.